Ahoj vám všem, co sledují mé videonávody a těm, co mě podpořili a nebo chtějí podpořit nějakou odměnou, předem děkuji. Můj web je pinnaclestudio.tvz.cz a tam v kontaktech naleznete info o podpoře. Nyní k dotazu, co mi napsal pan Tomáš Bouška. Týká se zrychlování a mapování času. Ve videích se hodně věnujete mapování času až do hodnoty 500%. S tím nemám problém. Problém je, že bych chtěl video udělat ještě rychleji, a to tak, že mi například video běží plynule 10 sekund, a pak bych chtěl na chvíli video zrychlit formou natažení. Tu část, co chci zrychlit, si vystřihnu a pomocí natažení tento úsek zkrátím třeba z 20 sekund na 2 sekundy. A tady vzniká ten problém. Ta část videa, co chci natáhnout, respektive smrsknout na 2 sekundy, jen z videa, co má například 1 minutu, a v momentě, kdy to smrsknu, Pinnacle udělá to, že to smrskne z celého minutového videa, ne z toho 20-sekundového úseku, co jsem vybral. Hodně používám timelapse, hyperlapse, ale tohle se mi nedaří rozluštit. Nemůžu z minutového videa udělat 10 sekund, normálně 2 sekundy, to je xkrát zrychleně, a pak 10 sekund normálně. Snad jsem to vysvětlil pochopitelně, a pomůžete mi, prosím. S pozdravem, Bouška. Takže zkusíme, jak to Tomáš udělal. Takže vložím si video na 8. Bude mít tak asi minutu, takže si nastavíme minutu přesně. Řízneme. Ostatní část vymažu. Nyní mám video o hodnotě 1 minutě. 1 minuty. Nyní si najdeme na 10 sekund, což by měl být ten normální čas, co ten Tomáš měl, a říznu si. K 10 sekundám připočtu 20 sekund, takže to bude 30. 30 sekund a říznu. Takže takhle to máme. Vyříznutý, nyní si najdeme, označíme tuto prostřední část, co bych chtěl zrychlit. Najdeme na editor a tady doprava si nastavím mapování času. Máčneme mapování času a nyní vlastně dáme natažení. Takže to znamená, že to tam psalo, že by při výběru funkci natáhnutí a po trimování klipu v aktuální časové ose se rychlost srovná, takže první a poslední snímek bude vždy na začátku a na konci klipu. To znamená, nyní si dám to natažení, to mám nastavený, chytneme zadní část a přetáhneme to do nějaké dílky. On tam měl napsaný 2 sekundy. Aby jsme to měli, to mám kolik? Teď to mám 1,5. Aby jsme to měli přesně 2 sekundy a nemuseli to nějak nastavovat, tak si do vrstvy nižší nastavíme titulek. Ten titulek je jenom prázdná věc, tam musíme mít, jenom si tady nastavím dobu trvání, takže pravé tlačítko, upravím si trvání a dám to na 2 sekundy, což Tomáš udělal. Tady mám 2 sekundy a nyní si tento klip natáhneme na ty 2 sekundy. Tak, teď najdeme, označíme tento a natáhneme. Klikneme, vidíme, že tam je vidět 2 sekundy. Spodní titulek můžeme vymazat, to je taková jakoby pomoc, když si chcete nastavit nějaký přesný čas. A nyní můžeme zkusit, jak to bude plynule vypadat. Takže tady vidíme o jeden snímek, že nám to navazuje. Takže u mě to asi funguje tak, jak má. Ale
pokud by Tomáš chtěl udělat jiný způsob, aby teda mu to fungovalo, tak je další možnost, takže si vložíme, skopčím si toto video, kopírovat, vložím si ho o vrstvu níž, abychom viděli, jak to bude vypadat. Teď nevím, jestli se mi to tak jako úplně povede. Tak dám ho níž. Začátek. Tak, teď to máme stejný. A natáhnu ho na 1 minutu. Takže 0100. Takže máme teď video o 1 minutě. Tak máme nastavený video, má 1 minutu opět. Opět si nastavíme těch 10 sekund. Takže napíšeme si tady 10. 10 sekund a řízneme. Nyní nastavíme těch 30, abychom měli vlastně tu vypravnou část jenom 20 sekundovou. Dáme 30 a opět žiletku. Nyní je taková možnost, že pokud si dáme tuto knihovnu a najdeme si tento klip, který jsme použili na osu, tak si zmáčkneme pravé tlačítko. Tady máme otevřete jej pro opravy. Nyní se nám otevřelo okno pro tu opravu. A tady budeme mít za úkol, nebudeme nic upravovat, ale jenom si těmato záložkama nastavíme začátek a konec filmu, co potřebujeme. Takže my to potřebujeme nastavit přesně na 10 a na 30 sekund, aby jsme měli těch 20 sekund, co pan Tomáš měl. Takže takhle si nastavím nějakou na hrubo. Deset. Teď vlastně, abych to měl jemnější, tak si zvětšíme časovou osu, si tady natáhneme, uděláme si větší rozlišení. A tím pak to bude přesně nastavit. Takže potřebujeme nastavit 30. A tady potřebujeme nastavit 10. Ještě to zkusíme jemnějc natáhnout. Takže tady to potřebujeme ještě o dva snímky. Už tam bylo 30. Pustíme a tady nastavíme 10. Máme. Třicet. A máme nastavený 10. Pokud to máme takhle nastavený, tak zmáčkneme OK. A nyní si můžeme do spodní vrstvy. Ještě to skočím sem. Časová osa. A dám ložit. Takže dáme, najdeme to video, co jsme měli. Takže máme tady. A dáme vložit. Máme nastavených přesně těch 30 sekund. A tady opět můžeme si pod to nastavit ještě, aby jsme viděli ty 2 sekundy. Zase na časové ose. Takže já si sem vložím ten
titulek, abych viděl, kde mám ty 2 sekundy. Dáme OK. Pravé tlačítko upravit trvání. Tady si nastavím 0,2. Dám OK. A tady vlastně si označím tu část videa. Tady si můžeme zkusit natáhnout. A vidíte, že nedokážu to video roztáhnout někam dál, že tady už je jakoby jedna stálá fotka. Když to tady natrhnu, tak mám jednu fotku. A udělá to samý, takže mám výřez videa přesně těch 30 sekund, nebo 20 sekund, kecám. Tak, tady upravíme trvání, máme to už tady nastavené na ty 2 sekundy a nyní si tohoto klipu spodního nastavíme mapování rychlosti, mapování času a dáme natažení. Takže tím si nastavíme přesně 2 sekundy. A myslím si, že výsledek bude stejný, takže toto video vymažem a toto posuneme sem, tuto časovou osu zviditelníme a můžeme si to zkusit, musíme k před, musíme k vzad. Tady to je zrychlený už. Takže tímto způsobem pan Tomáš by mohl mapovat tu rychlost. Takže kdybyste měli nějaké postřehy, můžete mi napsat na můj mail. Děkuju za pozornost a těšte se na další video. Mějte se. Honza.